Tak už to mám fakt ale plný zuby, ty vole. Posraný, vole, tady nějaký polský šmejt, vole. Tady je díra. Tam musí zapadnout tenhle zobáček. Potom tam blinker je takhle rovně. Ano. Tudy musí projít ten zobáček nahoru. Tady je ještě vidět takový ukosený roh, kterým prochází ten zobáček. Tak, tady máme nárazník z Polska. Hezky se leskne. Super. Tak, postup stejný. Tady, tudy se zastrčí jako první. A takto jsme skončili. Protože dál se to tady prostě nedostane. Už to pochopte. Do prdele. Rozumíme? Co mám udělat? Tlačím na to. Už to dál nejde.